Ahoj, zdravím vás, guru, totálně speciálního videa, protože dneska tady máme specialistku a uvidíme, jak nám to půjde, borci. Zdravím tady všechny, je tady 2000 lajků pro další epizodku, už jdeme na 100 000 subů, tak rychle pál tam ty suby, ať to dáme co nejdřív, borci, a my nebudeme zdržovat, protože jdeme na to. Dneska budeme svědky zápasu 99 rating proti 1 rating. Ano, hoši, Slavia Praha, 99 rating na všech pozicích versus Viktoria fucking Plzeň. 1 rating na všech pozicích, borci. Každopádně, nejsem fanouškem Slávie, nejsem fanouškem Plzně, hoši, neberte to nějak osobně, prostě se musím vybrat dva týmy, Slávii jsem dal 99, Plzni jsem dal 1. Ok, hoši, uvidíme, jak takovýto zápas dopadne, když bude hrát tým, který má 99 rating proti týmu, který má 1 rating. Hoši, abyste věřili, já vám ukážu sestavy, borci, jo? Ukážu vám sestavy těchto brutálně nařáchlých týmů. Ano, opravdu je to tak. Když se podíváme, hoši, všechno čilové 99 ratingy všude, když se podíváte, toto není reálné. Moc dobře víte, borci, moc dobře víte, že Standa Tetzl, sice ho někteří máte opravdu velmi rádi, tak asi nemá ve všech statech 99 rating. Když se podíváte, všechno 99, kámo, naprosto názor, bratře, Peček může hrát úplně kde chce a bude naprosto nejlepší a to se může mít na další pozice. Tady to trošku některý hapruje, že třeba nemají všechno 99, ale prakticky to 99. Prostě ratingoši mají všichni 99. Dokonce i takový Kolář má 99 rating, borci, takže nevím. Reálně jsem nikdy nehrál s golmanem, který má 99 rating. Samotnou by mě zajímalo, jak takový golman chytá. Každopádně, hoši, toto je 99 rating tým Slavie. No ale teď ještě ten druhý. No hoši, ale teď tady máme ještě Plzeň. A pojďme se na to podívat. Jak vidíte, borci, tady všichni mají rating 1 až 3, borci. Bohužel u některých hráčů jim nejde dát prostě 1 rating, borci, protože oni tam mají nějaké staty, které jak kdyby ním nejdou ponížit. A když se podíváte, Kalvach, kámo, on má všechny staty 1, ale stejně má rating 2, hoši. Takže jako, ale já si myslím, že jestli má hráč rating 1 nebo 2, tak si myslím, že to jakože moc věcí nezmení. Každopádně opět mě velmi zajímá, jak takový třeba Klimentos, bratře, z rychlostí 1 střelbou, 1 přihrávkama, 1 driblingem, 1 bráním, 1 a 1 fyzické síly, jak reálně in-game dokáže hrát. Samotnou mě to zajímá a jsem velmi zvědavý, jak takový to zápas dopadne, když se podíváte, jsou tady sice nejsou tady aktuální soupisky, ale to jedno, Mihálik je teď ve Slovácku, že jo? Takže Mihálikovi jsem jako 2 rating nemusel dávat úplně, protože jsem fanoušek Slovácka, ale samotnou mě zajímá, jak takový zápas 1 proti 99 rating týmu může vypadat. Borci, a my si dáme ten zápas, že budeme hrát za tu Plzeň, který má 1 rating proti Slavii, kteří mají 99 rating. Jsem na to velmi zvědavý, tak pojďme, hoši. Sestava, necháme sestavu takto, nebo to dáme jinak, bratře, abych možná dal chorého, bratře, na hrod, přesně, kámo, chorý na hrod. Ještě je tady něco, co bychom měli změnit, zbytek asi nechám tak, jak je, bratře, je, zbráško, zbytek se mi docela líbí, může to být, bratře, v rámci možností se mi zbytek týmu líbí, hoši. Jez, podívej, podívej na ten trávník, bratře, podívej, už to utírá, hoši, už to utírá, podívej, Plzeňáci skákají, borce, podívej, borci, podívejte, Plzeňáci jezdí po zadku, po prdeli, borci, se zvědaví, jak tento zápas století 1 versus 99 rating dopadne. Hoši, podívejte, Santiago Bernabeu, Viktoria Plzeň versus Slavia Praha, borci. To je zápas hodný tohoto stadionu, podívej na to. Absolutně nedokážu předpovídat, jak takový zápas může dopadnout, ale jdeme na to, jo. Rozehrává, hoši, rozehrává Slavia s 99 ratingem. OK, máme všichni 1, podívej, v klidu. Co děláš? Dobré, dobré. Kámo, v klidu, v klidu, v klidu. A na to, že mám 1 rating, tak docela dobré. Kámo, to už nebylo dobré. Co to je za zrychlení, bratře? Co to je za přičísle? Površno ty, co? Kámo, tak tady nás tu obranu docela jako přejeli, jak malé psi. OK, bratře, Everton, bratře, si dal chillový powershot. Jaká byla rychlost střely, bratře? Stylových 120 km v hodině. OK, OK, v chillu, bratře, nevadí, nevadí, jdeme dál. Jurečka nemá, kámo, Everton. OK, čtvrtá minuta, prohráváme 2-0, nevadí, hoši, nevadí, jedeme dál, borci, jedeme dál, v pohodě. My si ten jeden gol vykopem, borci, ten jeden gol si vykopem, podívej na to. Hej, to, tak to je bídné, hej, to musel být offside toto, kámo, to musel být, ale dobře, golman chytá, dobré, kámo, Staněk. Bráško, to nebyl úplně přesné, vole, tady zase Everton, vole, hej, to jak tam sprintuj zase, Pavršo, tyhle, dobré, Staněk chytá, jedna rating, golman chytá, bum. Že to šlo do prostředka reálně. Ta střela šla do prostředka, ale hlavně to nejde vůbec vránit, borci, to vůbec nejde, bratře. To je fakt jako úplně nemožné. Kaša, výborně, holík, pojďme kopit, dáš nahoru, jedeš, bratře, fauly! Jak, proč to nejsou fauly? To jako se nepískají tady tyto věci?
Na Vibro padáte ošivý, jste hotový v té Plzni. Vence Jurečka na Santiago Bernabéu dává čtvrtý gol pro Slávy. Okej, nevadí, hoši. Ne, to ne, hoši, to nejde, jako popravdě. Dobré, chytá golman. Dobré, hoši, ubráněno. Ale já vám říkám opravdě, proti tomu nejde normálně hrát, protože oni, jakmile dají přihrávku do běhu, tak ta moje obrana je to totálně skoprnělá, bratře, vůbec ne, na to nereaguje. Výborně. Ne, co tu děláte? Hej, co tu děláte? Co tu děláte? Dobré, kámo, co tady bylo? Zpátky do obrany, hoši, aspoň jeden gol, nebo jednu střelu, bratře, aspoň, no ale toto... Kámo, prostě jakákoliv střela jde na bránu, tak je to gol, to... Ne, to, ne, to prostě, to se jenom dívá, že kombinuju. Oni hrajou ještě na světý goly takové, tak oni ještě hrajou na takovéto světý goly. Hoši, až bude desítka, je to 6-0, až nedají 10 gólů, tak to límujeme, bratře. Proti pár e-sport hráčům jsem hrál, tak e-sport hráč není takto, kámo, takto devastující, když proti němu hraješ, než tady 99 rating fucking Slávie, borci. Dobré, skočil tam, hoši, skočil tam golman, dobré. Nedokážu ani rozehrát, protože já rozehraju a oni mi to v momentě vezmou. V momentě mě to vezmou a sprintují. Toto je prostě jak hrát ten nejtěžší, kámo, nejčernější sen, který se ti kdy zdál, kámo, o víkendovce. Tak to je přesně stělesnění tohoto snu normálně. A toto je opět moment, že je to gol, pokud něco neuděláme. Je to gol, jedině záchrana brzda, teď ne. Oni dokážou nahrát úplně v milimetrově, ale Staněk, dobré. Odkopni to! Dobré, jed, bratře, Kopic, jedeš, pojď, Kopic, kámo, nemá na tebe, já to vidím, Kopic, pojď na ten dribbling, Kopic, bratře, ježiši, ty se zapomněl. Středy, co to je zas, co to bylo za nahrávku toto? Takže jo, teď Slavia proti Plzni, teď si zkusíme ten náš 99 rating, pojďme na to, Slavia, pojďme jedem. Hrajeme teď za 99 rating, kámo, to je brutální rychlost, podívej, jak sprintují. To je neuvěřitelné. Masopust, kámo, zkusíme powershot. Masopust 99, kámo. Legenda Slávie. Boom, je tam 1-0, hoši. To je moc jednoduché, toto je moc jednoduché už. Každopádně, mě zajímá ještě jedna věc, a to jak by si tyto týmy vedly v kariéře v Premier League. Takže pojďme se podívat na konec první sezóny, jak tyto týmy by obstály v Premier League. Pojďme na to. Tak hoši, máme tady kariéru v Premier League a když se podíváme, máme tady Slaviu Praha na začátku sezóny na 15. místě 0 bodů. Není odehraný žádný zápas, každopádně mají celý tým 99 rating a máme tady taky Viktorio Plzeň, který mají celý tým 1 rating. Uvidíme na konci sezóny, jak to bude vypadat, každopádně. Já si nevím úplně, jestli ta Slavia dokáže vyhrát kámo Premier League. To by mě zajímalo. Každopádně je mi úplně totálně jasné jedna věc, a to taková. Plzeň bude poslední, kámo. Pojďme simulovat na konec ledna, pojďme se podívat. Hoši, my teď simulujeme za Manchester City a bude tady zápas proti Plzni a Slavy. Tak proti Plzni, jak to dopadne? Vyhra jenom 1-0, cože? A ze Slavy remíza 2-2, co to je, kámo? My jsme, kámo, Plzeň, která má jedno rating. Teda má 1 rating, bratře, tak my ho porazíme jenom 1-0, co to je? Polovina sezonu je pryč, máme konec ledna a pojďme se podívat na tabulku, jsem zvědavý, kámo, jak malý kluk. OK, na prvním místě je Slavia Praha s 56 body, cože, kámo? A na druhém místě je Spurs a Chelsea, kteří mají 55 bodů, oni ztrácí, kámo, na Slaviu Praha pouze 1 bod. A na to, že Slavia Praha má, kámo, všechny hráče 99 rating, tak obdrželi 23 gólů a střelili pouze 48 a mají 4 prohry. Hoši, tady vidíte, že to není o týmu, ale je to o taktikách. Ta Slavia Praha, ona hraje furt stejné taktiky, jaké tam má prostě s ratingem 70. Taktiky s ratingem 90 nefungují. Dobře, a kde je, kámo, Viktoria Plzeň? Dobře, Viktoria Plzeň, kámo, oni mají rating 1 a oni dokázali vyhrát za polovinu sezóny 2 zápasy a Crystal Palace, kteří mají normální tým, tak vyhráli 3. Jak ta Plzeň mohla vyhrát 2 zápasy normálně? Oni střelili 25 gólů, když mají rating 1. OK, a teď mě zajímá ještě jedna věc, bratře, a to tabulka střelců. OK, je tady někdo, bratře, ze Slávie? Je tady někdo ze Slávie? Klasicky ne, kámo, ze Slávie tady až na 11. místě dal pouze 11 gólů a potom na 14. místě je Linger, který dal 10 gólů. Na to, že máte rating 99, hoši, tak nic moc nepřijde, jako, nic moc. A asistence?
Tady taky nikdo není, až Tecle na 11. místě, ty vole, co to je, bratře. Ale nejvíc čistých kon má Kolář ze Slávky, dobře, no. Já to nechápu, hoši, já to reálně asi nechápu. Já když nad tím uvažuješ, tak to absolutně nejde pochopit, vole, proč to tak je. Hoši, ten závaz proti Plzni 21. května je poslední v celé sezóně. A my jsme vyhráli jenom 2-0 proti ratingu 1. Dobře, hoši, je konec sezóny, kámo. Je konec sezóny Premier League, borci. Sezóna je u konce, tabulka. OK, ligu vyhrála Slavia Praha. To jsem nějak tak očekával, mají 91 bodů, je tam odskok, bratře, 9 bodů, což si myslím, že OK, mají 5 proher, nevím, kde to vzali, ale OK, bratře. Hej, tak to se děláš prdel, bratře, hej, tak to nevymyslíš normálně, vole, tak to. Hej, já mám vidiny, nebo co to je? Hoši, já mám vidiny, nebo co tady toto reálně je, kámo? Plzeň, ona má celý tým 1 rating, oni dokázali v Premier League skončit třetí od konce, kámo, 18 z 20, jak to dokázali? Jak dokážeš, bratře, s 1 ratingem týmem skončit na třetím místě od konce v Premier League, bratře? Proč nejsou poslední, bratře? Oni nemají ani nejvíc proher. Oni střelili, bratře, 45 gólů a 72 dodrželi, bratře. Oni střelili více gólů než Southampton, Crystal Palace a Fulham. No tak teď mě zajímá ještě jakože tabulka střelců. Hej, tak toto brutálně nechápu. Dobře, je někdo tady ze Slávie nahoře? Linger má 15 gólů, dobře. A je tady aj někdo z toho, z Plzně? Ne, z Plzně tu nikdo není. Asistence, borci, z asistencí je tady Ola Inka, Linger po 8 asistencích, dobře. A podívej, tady Bucha, kámo. Bucha, rating 1, borci. Asistence 6, ty vole, jak se tady mohl dostat normálně. Ronaldo, kámo, v United tady ještě je. A Ronaldo, kámo, Cristiano Ronaldo má méně asistencí než Bucha, brácho. Já nevím, co si mám o tom myslet reálně. Tak pojďme se podívat na Slavii, jestli náhodou někoho nekoupili. Jestli tady není nějaká novinka. Každopádně tady jde vidět, že třeba takový Everton má hodnotu 320 milionů eur, tady 307, kámo, douděra, bratře, 307 milionů euro hodnota. OK, Kolář, kámo, 207 milionů, je to se, kámo, úplně přestřelné, podívej tady, Ola Inka, 312 milionů, Ševčík, Valenta, dobře, no nikoho nekoupili nového, což se divím, nekoupili nikoho nového, takže OK, jakože tak Slávy to stačilo tak, a teď mě zajímá ještě, jak to dohrál ta Plzeň, bratře, to třetí místo od konce, jestli koupili nějakou posilu, a vypadá to, že oni nekoupili posilu, jim to stačilo, hoši, jim stačil ten jedna rating reálně, jim stačil ten jedna rating, aby skončili třetí od konce. Dobře, toto jsem popravdě absolutně vůbec nečekal. Doufám, že se vám tato epizodka líbila, dej lajka a budu se těšit u nějaké další příště. Ahoj, čau, borci, ahoj.